Krásný dobrý den, vítám vás opět u Expressu Pardubic. Pojďme se společně podívat, co je nového. Jak propojit kulturní subjekty a soukromý sektor? To se řešilo na pardubické radnici. Vznikl z toho projekt Arts for Business and Business for Arts. Více už v následující reportáži. 12 firem a 12 kulturních subjektů. Tak vypadal speed dating na půdě pardubické radnice. Zástupci organizací na něm měli možnost představit svou činnost během 5 minut každému z přítomných zástupců soukromého sektoru. Nám by se víc líbilo, kdyby se lidé z kulturního světa více zapojili do života podniků, kdyby opravdu jim pomáhali nebo našli společnou cestu třeba v pomoci s marketingem, s propagací, pořádání týmových akcí a podobně pro firmy. Jedná se o zcela nový projekt Arts for Business, Business for Arts, na kterém spolupracují právě Pardubice společně s agenturou Czech Invest. Město tedy oslovilo jednotlivé kulturní subjekty a Czech Invest místní firmy. Město to může přivést to, že podnikatele nebo firmy, které zde působí, tak se seznámí s projekty zajímavými, ke kterým by normálně nepřišli, protože jim každý den chodí desítky různých nabídek a my jsme se snažili pečlivě vybrat to, co by je mohlo zajímat na základě přihlášek vlastně těch kulturních subjektů. Nyní je důležité sledovat zpětnou vazbu ze strany firem i kulturních subjektů. Dalších podobných speed dating schůzek by se tedy s případným úspěchem projektu mohlo realizovat více. Gabriela Mlinka, televize V1. Vánoce se blíží. Vytvořte v knihovně na Dubině ozdoby na vánoční strom, a to 11. prosince od 10 do 12 hodin, nebo od 13 hodin do 5:45, nebo vánoční přání. To na vás čeká 18. prosince ve stejný čas na tom samém místě. A zcela unikátní počin naleznete v ulici Rosická. Díky manželům Hodíkovým tu stojí malá veřejná knihovnička. Knížky se tu můžete nejenom vypůjčit, ale i nějaké zanechat. Pardubický zámek se už dlouho opravuje. Gabriela Mlinka zjišťovala, jak to na místě vypadá a na co všechno se můžete v rámci Východočeského muzea těšit. V září se veřejnosti otevřou zrekonstruované prostory Pardubického zámku. K této příležitosti je pro návštěvníky připravena i tematická výstava ke 140. výročí založení muzejního spolku. Vlastně budeme znovu otevírat muzejní prostory, respektive úplně nové výstavní sály, které budou sloužit k obměnným výstavám, a přijde nám velmi příhodné vlastně začít novou epochu vlastně muzea rekapitulací toho, co se přes vlastně za těch 140 let událo. V současné chvíli se v prostorách, kde bude výstava umístěna, pilně pracuje. Návštěvníci se budou moci těšit na zcela nový kabát, který část muzea získá. Tímto směrem k nám budou přicházet návštěvníci po novém schodišti a tady už se vlastně rýsují výstavní sály, kde vlastně výstava bude začínat. Bude to jakýsi příběh, který bude vyprávěn na časové ose formou komiksů a různých právě odkazů na jednotlivé ty příběhy, které se během těch 140 let odehrály. A tudy návštěvník bude procházet vlastně tím příběhem, který vlastně skončí tady v této chodbě. Jinak vlastně posledním exponátem například bude prapor, který jsme nedávno získali do našich sbírek. Do vzniku výstavy se může zapojit i veřejnost. Návštěvníci tedy mohou zasílat své vzpomínky, fotografie a další věci spojené s muzeem. Stačí se obrátit na kohokoliv z pracovníků. Na webových stránkách muzea je také k této příležitosti anketa. Gabriela Mlinka, televize V1. Více se nám toho už do Expressu Pardubic nevešlo. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás opět těšit. Mějte se krásně.